Tak dobré dopoledne, vážené dámy, vážení pánové. Je 10 hodin, takže začneme s naším seminářem. Mé jméno je Naďa Koníčková, jsem vedoucí Národního informačního centra pro evropský výzkum při Technologickém centru Akademie věd a dnešní seminář organizujeme společně s Národním kontaktním centrem Gender a věda v sociologickém ústavu Akademie věd České republiky. Odborný program dnešního semináře kompletně připravili právě kolegyně z Národního kontaktního centra Gender a věda, které jsou expertkami na tuto problematiku a dlouhodobě se jí zabývají. Horizont Evropa, nový rámcový program, přináší nové akcenty na genderovou dimenzi ve výzkumu, například v klastrech druhého pilíře a také nové požadavky na plány genderové rovnosti. Takže se i my jako národní kontaktní body pro Horizont Evropa nyní daleko více setkáváme s dotazy na tuto problematiku. Jsem proto velmi ráda, že dnešní seminář může přinést užitečné a využitelné informace a k této problematice a děkuji kolegyním z Národního kontaktního centra Gender a věda za jeho přípravu. Ráda bych teď předala slovo kolegyni Marcele Linkové, vedoucí Národního kontaktního centra. Jenom ještě malé technické upozornění, zhruba po hodině semináře bude krátká přestávka. Takže předávám slovo a ještě jednou děkuji za přípravu tohoto semináře kolegyním. Krásné ráno, a dámy a pánové, děkuji velice Nadě Koníčkové za představení a velice ráda bych vás zde jménem svým i mých kolegyň Timej Krofeny a Pavly Araudo přivítala. Určitě jste zaznamenali, že Horizont Evropa přináší velice důležité změny, které budou mít vliv na to, co je potřeba ze strany uchazečů právě z genderového hlediska připravovat, a to je cílem dnešního semináře. A budeme se zaměřovat zejména na plány genderové rovnosti, což je ten nový požadavek, který vstoupí v platnost od roku 2022 pro organizace veřejného výzkumu. A dále se také zaměříme na otázku genderové dimenze v obsahu výzkumu a inovací, protože to je nově od Horizontu Evropa požadavek, který bude defaultní, to znamená, že bude povinnost se tímto tématem zabývat, pokud komise neoznačí, že to není relevantní. Na úvod bych ale nicméně ráda řekla pár slov o Národním kontaktním centru Gender a věda. V letošním roce slavíme 20 let naší existence, takže je skutečně zřejmé, že tu expertízu, která se týká otázek genderu a genderové rovnosti v rámcových programech, budujeme skutečně velice dlouho a vidíme i vývoj, který v této oblasti ke kterému v této oblasti dochází. Národní kontaktní centrum se zaměřuje třemi základními směry. Tou první je pochopitelně výzkumná činnost, jinak bychom nebyli v sociologickém ústavu. A náš výzkum se zaměřuje na otázky pracovních drah ve výzkumu, hodnocení a výzkumu z genderového hlediska, a akademickou mobilitu a sexuální obtěžování v akademickém prostředí a mnoho dalších. A jsme také zaměřené na otázky veřejných politik, to znamená, že spolupracujeme s orgány státní a veřejné správy, jak zde v České republice, tak potom s Evropskou komisí a dalšími evropskými orgány, jako Evropským parlamentem, kterým předkládáme návrhy opatření, která by bylo vhodné v této oblasti zavádět. Jsme pochopitelně velice silně zasíťovány mezinárodně. V tuto chvíli řešíme a 6 projektů Horizontu 2020. Koordinujeme projekt Gender Action, který se zaměřuje na spolupráci právě v té oblasti tvorby politik a velice výrazně jsme vstoupili právě do vyjednávání genderových otázek v Horizontu Evropa.
a dále projekty UNICEF, který se zaměřuje právě na mezinárodní výzkum genderově podmíněného násilí v akademickém prostředí. Kasper, který ještě budu zmiňovat na závěr, což je projekt, který vytváří studii proveditelnosti pro zavedení celoevropského certifikačního schématu pro genderovou rovnost, což je něco, co se k těm plánům genderové rovnosti bude pravděpodobně vztahovat. A potom jsme zapojeni do projektu Gender Smart, kde provádíme externí evaluaci právě při implementaci plánu genderové rovnosti v 7 partnerských organizacích. A konečně teďko nově se účastníme projektu Resistire, který se zaměřuje na dopady COVID-19 na nerovnosti z genderového hlediska. A co je důležité z hlediska horizontu, je naše zapojení do projektu ČERA, což je projekt sdílených činností, který vede Technologické centrum. A ty služby, které zabezpečujeme v rámci tady toho projektu, budou mít trvání během celého programového období až do roku 2027. To znamená, že ten typ aktivit, který zabezpečují zejména kolegyně Krofony, která je vedoucí naší komunity pro změnu a právě oblasti plánů genderové rovnosti, tak toto bude pokryto během celého horizontu Evropa. Kromě tohoto spolupracujeme právě s orgány v České republice i na úrovni EU. A vidíte zde, že v rámci té komunity pro změnu, která se zaměřuje na spolupráci s vysokoškolskými a výzkumnými organizacemi, zabezpečujeme přednášky, informační a činnost konzultace. Vytvořili jsme veřejně dostupnou příručku jak na změnu, která se právě věnuje tomu, jak zavádět plány genderové rovnosti a jakým způsobem ošetřit genderová témata v žádosti do Horizontu Evropa. A pochopitelně i nadále budeme v rámci této činnosti spolupracovat s technologickým centrem prostřednictvím například účasti na infodnech nebo akcích, jako je ta dnešní. Prosím další. Tak já bych se teď krátce zaměřila jenom na to, jakým způsobem je genderová rovnost koncipována v evropském výzkumném prostoru, abych dala určitý politický kontext tomu, k čemu teď dochází v Horizontu Evropa. Otázky genderové rovnosti a genderového mainstreamingu jsou pochopitelně dlouhodobou prioritou, nicméně explicitní prioritou evropského výzkumného prostoru se staly v roce 2012, to znamená, že už to bude skoro 10 let, a kdy se tedy stalo jednou z 6 priorit, kterým se ERA věnuje. A toto bylo oznámeno prostřednictvím komunikace Reinforced European Research Area Partnership for Excellence and Growth. A ta ERA v oblasti genderové rovnosti má 3 základní cíle, a to je dosahování genderové rovnováhy ve výzkumných týmech, včetně otázek kombinace práce a rodičovství, dále genderovou rovnováhu ve vedoucích a rozhodovacích pozicích a genderovou dimenzi ve výzkumu a inovacích. A vlastně veškeré aktivity byly směřovány těmito 3 základními směry. Prosím další. Co je pro ten evropský výzkumný prostor velice důležité, je, že to zavádění těch opatření se pochopitelně neděje jenom na úrovni těch politik a politických orgánů členských států a asociovaných zemí, ale ta role stakeholderů je zde skutečně velice zásadní. Jde zde tedy o takzvané Research Performing Organizations, výzkumné a vysokoškolské organizace, a zejména tedy jejich zastřešující organizace, jako jsou Science Europe, LERU, Evropská univerzitní asociace, CSER a další. A potom také pochopitelně grantové agentury, a na spolupráci s nimi se Evropská komise chce v tom nadcházejícím období zejména zaměřit. Od roku 2009 potom Evropská komise spolu s členskými státy zavádí ten přístup institucionální změny prostřednictvím plánů genderové rovnosti jako ten klíčový
rámec, ve kterém tyto aktivity probíhají. Plyne to vlastně z uvědomění toho, že zaměření se na konkrétní ženy, na řešení toho, zda má nějaká individuální žena dostatek a asertivity nebo schopností vyjednávat, vlastně nemění ten systém a nemění to nic na tom, jakým způsobem fungují instituce. A přesouvá se to zaměření tedy právě na ty institucionální praktiky. A o tom budou hovořit kolegyně, když budou představovat ty plány genderové rovnosti, protože o to tam jde především. Tento přístup vlastně navazuje na to, co od roku 2001 začala zavádět National Science Foundation ve Spojených státech prostřednictvím projektu ADVANCE. To znamená, že vlastně zde dochází k určité koordinaci v tom přístupu mezi Spojenými státy a Evropskou unií a vlastně k tomu přístupu se teď hlásí stále větší počet zemí. Ve Velké Británii například to probíhá prostřednictvím přístupu a ocenění Athena Swan, která už se v mezidobí přesunula jak do Irska, kde je zaváděna už od roku 2015 a ta Athena Swan teďko vycestovala až do Austrálie, v současné době se zavádí v Indii a v Japonsku. Takže vidíme, že skutečně celosvětově dochází k přesunuté pozornosti na tu institucionální rovinu řešení otázek genderové rovnosti. Prosím další. Co se týká tedy toho nejposlednějšího vývoje situace, tak Evropská komise i členské státy nyní hovoří o novém evropském výzkumném prostoru, ke kterému byly přijaty dva zásadní a politické dokumenty. Tím prvním v říjnu loňského roku byla komunikace komise a A New Era for Research and Innovation. Jejímž cílem je prohloubit spolupráci a aktivity v současných prioritních oblastech a zaměřit se tedy na ty, kde nebylo dosaženo dostatečného pokroku. A oblast genderové rovnosti a vyrovnaného zastoupení žena mužů ve výzkumu je tam zmiňována explicitně pochopitelně jako jedna z těch oblastí, kde k pokroku sice dochází, ale ne dostatečně rychle. Tato komunikace tedy označuje plány genderové rovnosti jako ten klíčový nástroj, který bude v nadcházejícím období využíván a komise se tam komise vyzývá ke spolupráci členské státy tak, aby mohly koordinovat vlastně aktivity v této oblasti. Že vidíte tam jenom ten citát, který se právě tady toho týká. A prosím další. Na to tedy navázaly členské státy, které přijaly na začátku prosince loňského roku závěry Rady konkurenceschopnosti k novému evropskému výzkumnému prostoru. A tam je genderové rovnosti věnován článek 27. Já to nyní nebudu číst vše, nicméně je tam výzva, aby se komise a členské státy a znovu zaměřili na otázky genderové rovnosti a genderového mainstreamingu, včetně nástroje plánu genderové rovnosti a integrace genderové dimenze do výzkumného obsahu. A je zde tedy i výzva pro členské státy a grantové agentury, aby bylo dosahováno pokroku v oblasti rozdělování grantových prostředků bez toho, že by se v tomto projevovaly genderové předsudky. To znamená, že toto směřuje ke školení, které by měly vést k tomu, aby ten takzvaný gender bias, genderové předsudky, byly postupně odstraňovány. Další, prosím. A konečně zde máme i komunikaci Komise a Unie rovnosti, která se týká nejenom oblasti výzkumu, ale všech ostatních oblastí, a kterým je věnována z hlediska genderové rovnosti pozornost. Nicméně výzkum a inovace jsou zde explicitně zmiňovány a Komise zde tedy, a toto byl vlastně ten první dokument, kde to bylo takto oznámeno, uvedla, že budou zavedena nová opatření v horizontu Evropa, včetně tedy plánu genderové rovnosti. To znamená, že tohle je ten zásadní politický rámec, to ukotvení, které se teď propisuje do
dokumentů, které budou implementovat horizont Evropa, zejména tedy General Annexes, které právě tu povinnost a plánu genderové rovnosti ustavují. Tak. A já bych tady skončila ještě krátkou informací o tom, jak vlastně komise tady k té oblasti bude přistupovat z hlediska a rozdílů mezi členskými státy, protože je zcela zjevné, že ten vývoj je skutečně velice odlišný. A já kromě jiného také vedu stálou pracovní komisi pro, nebo skupinu pro otázky genderové rovnosti ve výzkumu a inovacích pod výborem ERAC. A my v současné chvíli zpracováváme analýzu zavádění plánu genderové rovnosti v členských státech a asociovaných zemích. A ta naše analýza skutečně výrazným způsobem ukazuje určité rozdělení v Evropě mezi země, které povinnost a plán genderové rovnosti mít, a to buď legislativně daný, anebo na základě nějakého politického dokumentu, a země, které tuto povinnost nemají. A tam spadá zejména tedy oblast střední a východní Evropy. Komise si tady toho takzvaného widening rozdílu je silně vědomá. A v rámci horizontu Evropa by měla být financovány a budou financovány, když ještě ty pracovní programy nebyly zveřejněny, a aktivity, které budou směřovat k podpoře právě institucí, které plány genderové rovnosti nemají. Již nyní byl zahájen takzvaný pilot facility, který bude připravovat školení a podpůrné dokumenty, fact sheety, které budou k dispozici. V současné době také ještě běží projekt GE Academy, Gender Equality Academy, kde jsme také partnerskou organizací, a ta GE Academy vlastně vytváří veřejně dostupná školení v různých oblastech, která se týkají všeho, co ty plány genderové rovnosti obnášejí. A dobrá zpráva je, že vlastně po skončení toho projektu na konci letošního roku by veškeré materiály, které GE Academy vytvoří, měly být veřejně dostupné, včetně online webinářů a podobně. Takže je možné čerpat i tady z toho. A plus bude vytvořeno ještě centrum excelence a právě na základě těch prvních výzev. A toto centrum excelence by také mělo a nejenom vytvářet novou znalost v této oblasti, ale zabezpečovat i budování kapacit a znovu se zaměřením na to, aby jsme překlenovali ty rozdíly mezi těmi institucemi a zeměmi, které plány genderové rovnosti mají a které je nemají. Takže komise určitě tento rozdíl bere vážně, my ho také bereme vážně a budeme zde k dispozici a našim institucím, abychom společně tento nový požadavek na účast v Horizontu Evropa úspěšně překlenuli. Musím říct, že díky tomu, že ministerstvo školství dlouhodobě financuje existenci Národního kontaktního centra, a jsme k tomuto vybaveni podstatně, podstatně lépe, než je tomu většina zemí a střední a východní Evropy. Děkuji za pozornost. Děkuji, Marcelo. Možná teď bychom mohli dát pár minutek, jestli je nějaký dotaz přímo na Marcelu Linkovou, co se týče k její části, tak prosím využijte toho času, protože Marcela bohužel následně odchází za dalšími pracovními povinnostmi a dál povedeme dnešní seminář my dvě s Pavlou. V konverzaci jsem nic neviděla. Má prosím někdo teď dotaz? Pokud ano, směle hovořte. Tak zatím to nevypadá. Dobře, dotazům se když tak budeme věnovat v další části a my děkujeme, Marcelo. Já také děkuji. Mějte se moc pěkně. Naschledanou. Tak a my se nyní podíváme rovnou na to, o čem tedy už částečně hovořila Marcela, ale podívejme se do detailu na to, co přináší Horizont Evropa v oblasti genderové rovnosti.
Hlavními výzvami toho nového rámcového programu je tedy samozřejmě genderová rovnost jako průřezová priorita, která se promítá do všech schémat a do všech, do všech jeho částí. Cílem je více zapojit ženy do výzkumných a inovačních programů, zvýšit jejich zastoupení a nějakým způsobem i bojovat s tím, čemu my říkáme metaforou leaky pipeline, tedy že nám ženy po absolvování magisterského studia jaksi z vědy mizí. Dalším výzvou je lépe začlenit tedy genderovou dimenzi do obsahu výzkumných a inovačních projektů, a to je tedy ona povinnost, kterou Marcela zmiňovala, defaultní povinnost genderovou dimenzi zohledňovat. Cílem je také zvýšit účast zemí střední a východní Evropy na akcích věnovaných genderové rovnosti ve výzkumu. To už Marcela také předesílala. Dále je zde požadavek intersekcionálního přístupu. Intersekcionální přístup je nyní Evropskou komisí zdůrazňován. Jedná se tedy o to, že nemůžeme hovořit pouze o mužích a o ženách jako o nějaké homogenní skupině nebo o homogenních skupinách bez toho, aniž bychom zvažovali další potenciální osy diskriminace nebo vlivu na jejich individuální životy. Tedy samozřejmě se jedná třeba o etnickou příslušnost, o zdravotní nebo jiné znevýhodnění, jedná se o věk a podobně. A to jsou věci, nad kterými bychom se měli zamýšlet, co se týče našich opatření v rámci instituce a co bychom měli zvažovat, pokud pracujeme potom s genderovou dimenzí, o které blíže bude hovořit moje kolegyně Pavla. Hlavními z těmi změnami je tedy už ona zmiňovaná genderová dimenze, která se stává výchozí, stává se defaultním požadavkem celého programu. Tedy nyní bude nutné v projektech vždy se s tou genderovou dimenzí vypořádat, vždy ji tam zohlednit. A pokud ji zohledňovat ve výzkumu nebudete, je nutné vysvětlit, proč se tak děje. Tím hlavním dalším požadavkem je požadavek implementace plánu genderové rovnosti, a to pro výzvy s deadlinem v roce 2022. V roce 2021 platí výjimka tzv. Přechodové období. Evropská komise avizovala, že bude podporovat rozvoj těchto inkluzivních plánů genderové rovnosti a bude také systematicky financován výzkum v oblasti genderových a intersekcionálních studií. Těmi dalšími cíly, které nevím, nakolik jsou pro vás momentálně relevantní, je cíl alespoň 40% zastoupení ve společnostech vedených ženami mezi předkládanými projekty a také cíl 50% zastoupení žen v poradních orgánech budou udíleny ceny pro inovátorky a také budou vyhlášeny speciální iniciativy na podporu startupů vedených ženami. Důležitým bodem je také zajištění vyrovnaného zastoupení v hodnotících a dalších relevantních poradních orgánech. A co pro vás jako žadatelské instituce může být velmi podstatné, je to, že bude hodnocena i genderová vyváženost neboli složení výzkumných pracujících podílejících se na projektu, a to u návrhů, které dosáhnou stejného bodového hodnocení. Takže budou bonifikovány ty, které na složení svých týmů, aby bylo vyrovnané, myslí. Jak vám můžeme pomoci my? Už to tady několikrát zaznělo, možná jsme se s některými z vás viděli na některých našich akcích, popřípadě na akcích, na které jste nás pozvali do svých vlastních institucí.
My v rámci NKC, v rámci Komunity pro změnu, poskytujeme širokou podporu, která většinou spočívá v organizaci veřejných workshopů pro instituce. Dále děláme in-house školení na pozvání v institucích, kdy se snažíme tu téma přednášky a její obsah vlastně přizpůsobit požadavkům z konkrétní instituce. Můžeme také poskytovat konzultace a poskytujeme je například k tomu, jakým způsobem je dobré si nastavit genderový audit nebo jaká opatření je možné zvážit při přípravě plánu genderové rovnosti a podobně. Také, co je výhodou být členem nebo členkou Komunity pro změnu, že můžeme zprostředkovat síťování, a to jak na národní, tak mezinárodní úrovni. A teďka velkou novinkou je to, že chystáme do budoucna, do následujících roků naší činnosti vlastně tvorbu takového uceleného vzdělávacího programu zaměřeného právě na genderovou rovnost v institucích s ohledem na požadavky plánu genderové rovnosti. Když se už teď podíváme přímo na to naše dnešní hlavní téma, kterým je požadavek Evropské komise na zavedení plánu genderové rovnosti. Co vlastně plán genderové rovnosti je? Co si pod tím představit? Jedná se o dokument a vlastně nástroj, který je na míru šitý konkrétní instituci. Horizon Evropa nepožaduje nebo není požadováno po těch žadatelských institucích, aby měl konkrétní formu, jsou pouze stanoveny minimální požadavky, které plán musí splňovat, aby bylo možné jej za plán označit, a také doporučené oblasti změny. V tom plánu vy vlastně zhodnocujete na základě genderového auditu nebo genderové analýzy stávající situaci v instituci, ten výchozí bod, od kterého vy se odrážíte, kdy vlastně identifikujete problémy, které vám z té analýzy vyvstávají, a definujete oblasti a cíle změny. K těm cílům samozřejmě od toho výchozího bodu musí vést nějaké konkrétní kroky, nějaká konkrétní opatření, nějaké konkrétní aktivity za pomoci určitých indikátorů. A když se zamyslíme nad tím, protože často, když právě konzultujeme, tak lidé se na nás obrací a myslí, že musí vlastně dosáhnout už toho ideálního stavu. Ale je důležité si uvědomit, že každá instituce je naprosto jiná, i s ohledem na naši geografickou příslušnost, historickou příslušnost, a nemůžeme se nutně poměřovat se zeměmi, kde genderová rovnost je nějakou prioritou už třeba 20 let, a je dobré zhodnotit nějakým způsobem prakticky ty naše možnosti a tomu ten plán přizpůsobit. Co se týče požadavků Horizonu Evropa, jak už jsem zmínila, tak plán je povinný pro výzvy s deadlinem v roce 2022. Vypadá to dle General Annexes, které k Horizonu vyšly, že nebude se nikam ten dokument momentálně nahrávat, bude se jednat o vlastní deklaraci institucí, že plán genderové rovnosti mají a že splňuje požadavky, které na ně klade Evropská komise, která plánuje namátkové kontroly, zda tedy tomu tak skutečně je. Důležitou informací je to, že pokud jsou splněny veškeré minimální požadavky, ke kterým se dostaneme, a pokryté ty oblasti doporučené změny, je možné za plán genderové rovnosti považovat i jiný strategický dokument. Ale samozřejmě je výhodnější ten plán nějakým způsobem, pokud ho nemáte vůbec, nebo jste se tomu nevěnovali dosud nějak systematicky, tak si vytvořit nový dokument,
už třeba pro přehlednost. Ale samozřejmě můžete i do něj zakomponovat určité kroky, které se už u vás v instituci dějí, například z akčních plánů HR Award a podobně. Tenhle požadavek, tedy požadavek mít implementovan plán genderové rovnosti, se nevztahuje na soukromé společnosti, neziskové organizace a občanské spolky nebo nějaká sdružení. A instituce, které tedy jsou těmi povinnými institucemi, tak musí učinit veškeré možné kroky k prosazování rovnosti žen a mužů. Co jsou tedy ty building blocks, jak je to označováno Evropskou komisí? Tedy ony minimální požadavky, aby dokument mohl být považován za plán genderové rovnosti. Musí se jednat o veřejný dokument, o oficiální dokument, který je veřejně dostupný na webu, je podepsaný nejvyšším vedením a je diseminovaný skrze instituci. Takže se s ním všichni můžou seznámit a je to také žádoucí, protože právě komunikace ohledně toho plánu je velmi podstatnou podmínkou pro jeho úspěšnost a boji proti rezistencím. Plán musí mít alokovány lidské a finanční zdroje na to, aby vůbec mohl být implementován, vlastně vytvořen, implementován, monitorován, evaluován a následně tedy znovu nějakým způsobem aktualizován. Důležité právě jsou i ty části monitoringu a evaluace, kde plán musí obsahovat to, jakým způsobem bude probíhat sběr genderově segregovaných dat, jakým způsobem bude docházet k evaluaci a jakým způsobem tedy bude zhodnocováno, zda došlo k naplnění těch cílů, zda došlo ke zlepšení a obecně zhodnocení stavu. Důležité také je do plánu inkorporovat a vlastně doplnit školení pro budování vnitřních kapacit v rámci celé organizace. Jedná se o aktivity, které by měly být zaměřené na například nevědomé předsudky a stereotypy. A důležité je tyto jednotlivá školení nějakým způsobem vnitřně provázat s těmi specifickými aktivitami, protože skrze ta školení měníte v podstatě tu kulturně symbolickou rovinu uvnitř instituce. Evropská komise doporučuje, dříve jsme avizovali, že jsou to povinné oblasti, zatím jsou to doporučené recommended areas, ale když se do té problematiky dostanete hlouběji, zjistíte, že opravdu tohle jsou v podstatě ty minimální věci, na které byste se měli zaměřit. Takže byť je to v rámci doporučení, doporučujeme i tak obsáhnout vlastně všechny tyto oblasti. A jedná se o slaďování práce a osobního života a proměna organizační kultury v instituci. Jedná se o aktivity směřované k vyrovnanějšímu zastoupení žen a mužů ve vedoucích pozicích. Aktivity zaměřené na rovné příležitosti v náboru a kariérním růstu a dále opatření ošetřující sexuální obtěžování a další formy genderově podmíněného násilí. A také ona už několikrát zmiňovaná integrace perspektivy pohlaví a genderu do výzkumu a také do výuky. Jak vlastně probíhá celý tady ten cyklus? Čistě logicky začínáme nějakou analýzou, protože nemůžeme psát samozřejmě plán, stejně jako nepíšeme například strategický plán instituce na koleni bez toho, aniž bychom věděli, jaká je tedy situace, jaké jsou vnitřní postoje, jaké jsou vnitřní mechanismy určité organizace a podobně. Začínáme tedy analýzou, začínáme genderovým auditem, který nám řekne, co jsou naše slabá místa a co jsou naše silná místa, a kde se otvírá ten prostor pro změnu. Následně tedy na základě identifikace těch problémů a těch slabých míst vytváříme samotný plán, který dle harmonogramu zavádíme a dle stanovených indikátorů monitorujeme a evaluujeme. A po určitém období, které většinou bývá například 4 roky, ale také je to individuální, dochází k reanalýze
toho, jakým způsobem se změnila instituce, jakým způsobem byly naplněny ty požadavky, které jsme si sami pro sebe stanovili a co můžeme dělat dál. Zjistíme, že třeba nějaký problém se nám vyřešil, ale otevřely se problémy jiné, takže my na základě opakované analýzy nastavujeme plán nový. Když se dostanu teda k té první části, což je genderový audit, analýza stavu. Ten genderový audit je ideálně dobré dělat podle standardu genderového auditu, který vyšel v roce 2016 u úřadu vlády České republiky. To je ten ideální stav. Mnoho institucí v České republice se nyní dostalo do situace, kdy opravdu jsou v nějakém časovém presu a ví, že genderový audit, tak jak je stanovený standardem, prostě nestihnou. Co s tím dělat? Je dobré opravdu pracovat s tím, co máte. Samozřejmě v maximální možné míře se snažit o naplnění toho standardu a jít tou nejlepší cestou. Ale pokud víte, že prostě zvládnete získat pouze třeba kvantitativní data, malou část kvalitativních dat a například na hloubkové rozhovory nebo fokusní skupiny skrze celou instituci, tedy včetně studujících a podobně, prostě momentálně nestíháte. Přiznejte to sobě, přiznejte to do samotné třeba závěrečné zprávy auditu a i do plánu genderové rovnosti, že tato data chybí, metodologicky to popište a v plánu genderové rovnosti si můžete stanovit, že za 4 roky se nedostanete do stejné situace a učiníte kroky k tomu, abyste ta data měli všechna a včas. A to může být jeden vlastně z kroků, který už ten plán samotný obsahuje. Jak už jsem řekla, ideálně by se ten genderový audit měl věnovat vlastně celé instituci, tedy nejenom vědeckým pracujícím, ale často opomíněné administrativě a studujícím. Zohledňuje samozřejmě institucionální politiku, jaké máte vnitřní předpisy, jaká je vaše organizační struktura, jaká je kultura pracovního prostředí, jak spolu lidé komunikují, jaké jsou tam nějaké nepsané normy v instituci, jak se instituce prezentuje dovnitř a navenek, koho posílá třeba do médií za sebe hovořit a podobně. A tohle všechno vám potom dá nějaký hloubkový obraz toho, kde se momentálně vaše instituce nachází. A není problémem, když prostě zjistíte, že některá oblast prostě není pokrytá a v některé oblasti prostě nemáte třeba dobrou zpětnou vazbu od svých studujících. Je to prostě jenom informace, kterou vy chcete získat proto, abyste mohli přijmout kroky určitému zlepšení. Co by mělo být tedy obsahem plánu genderové rovnosti? Moc vám doporučujeme a tuhle prezentaci budete mít k dispozici, takže se můžete k těm zdrojům vrátit, ale doporučujeme si projít naši příručku metodologickou, jak na změnu, která je ke stažení na našich stránkách. A dále takzvaný Gear Tool, který je vydaný Evropským institutem pro genderovou rovnost, který vás provede jednotlivými oblastmi, příklady jednotlivých indikátorů, dobrou praxí zahraničních institucí a podobně. Takže tohle doporučuji. A vy tedy do toho plánu genderové rovnosti zahrnete výsledky z genderového auditu, tedy identifikujete problémy, stanovíte si strategické oblasti změny a pro každou tu oblast budete stanovovat určité dílčí a dlouhodobé cíle. Dobré je, aby tedy vůbec to fungovalo celé, opravdu rozdělit odpovědnost, kdo sbírá, kdo monitoruje, kdo evaluuje, jak lidé spolu budou spolupracovat a stanovit si ten časový harmonogram a snažit se ho dodržet. Pokud ten harmonogram dodržet nemůžete,
Zase, není to vlastně problém, je to jenom informace zpět do té instituce, že něco musí být změněno do příště. A dále tedy identifikujete nástroje, opatření a aktivity, kterými budete těch jednotlivých cílů dosahovat. A ty cíle je dobré myslet na to, že by měly být takzvané smart, což znamená tedy specifické. Ty cíle by neměly být úplně obecné, měly by být konkrétní, měly by být měřitelné, dosažitelné, nemá cenu, pokud máte třeba jednu ženu na vedoucí pozici v instituci, chtít a 30 mužů, není reálné asi to změnit během tříletého cyklu, takže opravdu myslet na to, co je dosažitelné ve vašich konkrétních podmínkách, čemu se dostáváme, že by měly být realistické a relevantní vzhledem ke zdrojům, kterými oplýváte, a taky měřitelné, nějak časově vysledovatelné, kde se ta změna bude dít. Já bych teďka ráda pohovořila budu se snažit krátce o příkladech jednotlivých opatření. Těch příkladů samozřejmě naleznete mnohem víc v naší příručce ve zmiňovaném Gear Toolu a také například v jednotlivých plánech, konkrétních plánech zahraničních institucí. Jejich zdroje si ukážeme v následující části. Když třeba budete chtít změnit tu specifickou oblast kulturu instituce, jak tedy ta kultura vlastně proměňuje vztahy mezi lidmi u vás na pracovišti, můžete si stanovit například, že budete zvyšovat cíleně povědomí o genderové rovnosti, popřípadě nerovnosti a odstraňovat stereotypy a nevědomé předsudky skrze pravidelná školení, skrze začlenění tématu do výuky. Budete klást důraz na genderově senzitivní jazyk, tedy budete se třeba snažit ve veřejných dokumentech i ve vnitřní komunikaci instituce vyvarovat se generickému maskulinu, které zneviditelňuje diverzitu skupiny a podobně. Samozřejmě je důležité ta explicitní podpora pro celou problematiku ze strany vedení. Ta je naprosto klíčová, protože bez ní se vlastně nehnete. Jedním z opatření, které tu kulturu v rámci instituce může měnit, je třeba také ustavení pozice nebo nějakého týmu, které bude zodpovědné za všechny aktivity směřující k genderové rovnosti v instituci a tímhle nějakým způsobem tu problematiku vůbec v instituci systematizujete. Opatření na slaďování je mnoho. V České republice je to jedna z oblastí, která dle mého názoru má nejmenší rezistenci, protože vlastně se dotýká nás všech. Slaďování se nutně nemusí týkat pouze rodičů nebo žen matek, ale týká se opravdu obecně lidí s pečovatelskými povinnostmi anebo obecně všech, kteří nějakým způsobem chtějí mít i život vedle toho pracovního, nějaký osobní život. Ale když se dostaneme tedy k otázce toho rodičovství, samozřejmě základem je nějaké zařízení péče o děti nebo spolupráce s nějakým takovým zařízením. Realizace může jít opravdu jako subtilní kroky. Třeba to, že vzniknou přebalovací pulty na toaletách, a to nejenom na dámských, ale i na pánských, aby otcové se necítili vyřazeni ze své pečovatelské úlohy a role, nebo naopak zřídit opravdu místnost, kde všichni rodiče, jak ze zaměstnaných, tak ze studujících, mohou tuto místnost třeba využít. Když se dostaneme ale k těm strukturálnějším nebo systematičtějším opatřením. Jedná se třeba o to, že připravíte specializovaný balíček informací pro osoby s pečujícími povinnostmi. Jakým způsobem vaše instituce jejich situaci podporuje a zohledňuje? Může se jednat o to, že třeba pracovní porady nebudou v době, kdy
už jsou zavřené školky, může se jednat o nějakou přestávku nebo zproštění povinnosti k výuce po dobu určité časové období po tom, co se člověk vrátí z rodičovské dovolené, aby mohl znovu naskočit nebo mohla naskočit do té své vědecké kariéry a publikovat. Může se jednat třeba o zřízení fondů pro osoby, které pečují o děti nebo jiné osoby, tak, aby se mohly zúčastnit zahraničních konferencí a měli dostupné hlídání v zahraničí, tady třeba v Německu dotuje univerzita hlídání dětí v místě bydliště nebo automaticky zajišťuje hlídání dětí na akcích konaných univerzitou, například na konferencích a podobně. Co se týče kariérního rozvoje a také rozhodování, samozřejmě tam narážíme na velké rezistence, například v České republice je velká rezistence vůči kvótám, je zde i určité jsou zde i určité internalizované jakoby, nebo internalizované nízké sebevědomí žen ucházet se o ty vedoucí pozice, zvláště tam, kde je to početní zastoupení opravdu velmi nevyvážené. Těch faktorů, které to ovlivňují, je mnoho. Ale samozřejmě podmínkou je vždy, aby to prostředí bylo otevřené, aby to samo o sobě říkalo, aby tam fungoval nějaký vzájemný respekt a kooperace a ženy, pokud jsou tou podreprezentovanou skupinou, byly explicitně podporovány. Může se jednat samozřejmě o muže, pokud jsou to zrovna oni, kteří jsou podreprezentovanou skupinou v dané v jedné oblasti a podobně. Jak tomu napomoci? V zahraničí se osvědčilo například zavedení specifických tréninků na podporu vůdčích schopností, mentoring, coaching, zavedení určitého kvalifikačního grantu pro ženy umožňující jejich uvolnění z výuky, jak už jsem říkala. Může se jednat o cílené vytipovávání a oslovování žen tam nebo mužů tam, kde jsou podreprezentováni, pokud mohou aspirovat na vyšší pozici akademickou a vlastně uspůsobení těch podmínek pro jejich činnost. Co se týče genderové dimenze, které se bude věnovat moje kolegyně Pavla hlouběji v další části, tak samozřejmě je důležité nejprve vůbec, pokud začínáte opravdu na zelené louce a systematicky tomuhle nebyla zatím věnována pozornost u vás v instituci, je důležité vůbec pochopit a vysvětlit lidem, co se genderovou dimenzí myslí. Proto třeba na univerzitě v Bologni zavedli pravidelná školení a semináře k integraci genderových aspektů do výzkumu, což pomáhá nejenom tedy samotným výzkumným pracujícím, ale samozřejmě i projektovým oddělením a podobně. Takovou motivací může být třeba i zavedení ceny za nejlepší využití genderové perspektivy ve výzkumu a výuce, nebo se může jednat o vytvoření například databáze kvalifikačních prací, které s tou genderovou perspektivou pracují. Takže znovu opakuji, jestliže začínáte na nule, aktivity směřujte k pochopení vůbec té problematiky a ke zviditelnění, k otevření toho tématu a není to nic proti ničemu. Co se týče genderově podmíněného násilí a sexuálního obtěžování, my jsme měli v rámci NKC Komunity pro změnu workshop speciálně zaměřený na problematiku sexuálního obtěžování. Ta prezentace je ke stažení na našich stránkách ve zdrojích a já jsem tady uvedla určité 4 univerzity, ze kterých můžete čerpat inspiraci pro opatření u vás v organizaci, kdy například Science Po ve Francii velmi hezky vytvořila takový informační leták, který je ve francouzštině i v angličtině, takže se s tím mohou seznámit opravdu všechny osoby v instituci, je ke stažení v PDF, je dále distribuován v papírové formě. Je tam vůbec řečeno,
co se myslí sexuálním obtěžováním a genderově podmíněným násilím, jaká opatření jsou proti tomu v instituci přijata, jakým způsobem dojde k řešení a kam se lidé mohou obrátit a jak se jejich informacemi bude nakládáno například v anonymizovaném režimu. Čímž podporujete to, aby se vůbec lidé o tu problematiku zajímali, aby se nebáli reportovat nějaká porušení a nebáli se toho, že naopak jim jako oběti takového konání je bude uspůsobena nějaká sekundární újma. V zahraničí příkladem může být třeba William and Mary University v Americe, mají opravdu podrobně rozepsány různé třeba otázky, jak se mají zachovat takzvaní bystanders, což jsou lidé, kteří jsou svědky nebo svědkyněmi nějakého nevhodného chování a jsou tam stanoveny jejich povinnosti, popřípadě jakým způsobem se mají k té dotyčné osobě chovat a podobně. Takže opravdu mají takový velký provázaný systém, kterým je možné se inspirovat a mají ustanoveny samostatné osoby, které to reportování řeší a poradce jak pro oběti, tak pro ty domnělé nebo skutečné agresory nebo agresorky, které se toho vchování dopustily, tak s nimi pracují tak, aby došlo ke zlepšení situace. Takže to určitě taky doporučujeme pro inspiraci. A jak už jsme říkali, nebo jak už jsem říkala na začátku, kdy jsem zmiňovala naši příručku jak na změnu a také Gear Tool od Evropského institutu pro genderovou rovnost, tak existují a jsou byly z evropských zdrojů financovány mnohé projekty. Jejichž cílem bylo napříč Evropou vytvořit pro konkrétní instituce plány genderové rovnosti. Jak takové plány mohou vypadat? Vidíte například tady na těchto projektech, když si na ně kliknete následně, až budete disponovat s prezentací, tak je uvidíte. Já teďka právě vám chci ukázat čistě orientačně jeden, co se týče, je to z univerzity v Minstru, je to z projektu Equalist a já teďka skončím sdílení tohoto a začnu sdílet jejich, tedy doufám, že to uvidíte, začnu sdílet jejich konkrétní plán, což se mi teď nepodařilo, ale zkusím to ještě jednou. Tak, vteřinku. Ne, stále mě to háže na tu prezentaci. Tak to uděláme takhle. Teď už to, myslím, vidíte. Tohle je tedy plán univerzity v Minstru. Co je na tom zajímavé, je, že vy můžete vlastně vidět jejich počáteční plán, dále jejich updateovaný tedy plán po tom, co už proběhl určitý cyklus změny a dále dokument, který hovoří o udržitelnosti do budoucna. A to je moc důležité při přípravě plánu myslet na to, jakým způsobem bude pracováno nebo nakládáno právě s tou udržitelností, protože pokud teď získáme nějaké zdroje, ať už z Horizonu nebo z jiných zdrojů na financování toho počátečního vytvoření, jakým způsobem ten plán bude dlouhodobě udržitelný s ohledem na lidské a finanční zdroje i do budoucna, tak aby skutečně se nejednalo jenom o věc pro forma, ale o něco, co kvalitativně proměňuje to samotné prostředí. A když se zpět dostaneme tady k tomu konkrétnímu plánu, my jsme hovořili o tom, že je dobré si identifikovat tedy oblast změny. Oblast změny může být třeba to, že je zde vůbec jako nedostatek informovanosti a zájmu o téma genderové rovnosti a nerovnosti. To je ta výzva, to je ten specifická oblast a následně oni vlastně k tomu
nějakým způsobem definují, jak s tím bude nakládáno a v jakém časovém horizontu. Já když teďka naskroluju dále, takže vy vidíte tady ty výzvy, k tomu je stanoven ten cíl konkrétní. Když tady máme nedostatek toho zájmu o téma genderové nerovnosti, cílem je zvýšit ten zájem a vůbec povědomí o problematice a k tomu jsou definovány nějaké actions. A těmi actions může být třeba to, že bude dbáno na genderově senzitivní jazyk, bude dbáno na to, jakým způsobem se instituce bude prezentovat jak dovnitř, tak navenek a že budou třeba zavedena školení na téma a bude třeba i časem, budou tato školení povinná časem třeba pro všechny a bude to stejně jako nyní, když nastupujeme do nového zaměstnání, tak se školíme na bezpečnost práce, tak se lidé třeba budou školit automaticky, jak pracovat se svými nevědomými předsudky, které máme všichni. Tak, to byl tedy jeden z těch příkladů a samozřejmě ono potom ideální a zvlášť takhle v té sdílecí formě je náročné si tu představu udělat, takže doporučujeme k samostudiu a najít si tu formu, která pro vás v instituci bude vlastně nejvhodnější, protože třeba máte nějakou zajetou formu toho, jak se u vás vnitřní předpisy nebo strategické dokumenty píší a nově, pokud byste přijeli novou formu úplně, tak lidé by nevěděli, co vlastně tam mají hledat a podobně. Takže si musíte najít svůj vlastní styl na základě vaší konkrétní situace. A Evropská komise je si toho vědoma a proto nejsou požadovány nějaké konkrétní, že všichni musí dělat stejné akce, pouze je nutné tedy splnit ty minimální požadavky. A my bychom tedy, teď bychom mohli věnovat končím sdílení. Teď bychom mohli si dát prostor na dotazy k této části a potom bychom si mohli dát 10-minutovou přestávku a navázala by moje kolegyně Pavla tedy k problematice samotné genderové dimenze a její integrace do výzkumu a výuky. Já jsem viděla, že tady se čile konverzovalo. Pavli, jestli můžeš. Děkuji, Timeo, za tvůj vstup. Já myslím, že jsme dotazy v chatu zodpověděli, já a Marcela Linková, a kdyby ještě nějaké dotazy tady byly, tak můžete napřímo si zapnout mikrofon a ptát se, teď je na to chvilku prostor. Takže jestli někdo... Dobrý den. Můžu? Určitě. Dobrý den, Jelenka Strnadová ze Západočeské univerzity. Já jsem se chtěla zeptat na dvě stručné věci. Pochopila jsem správně, že ten Gender Equality Plan by měl procházet revizí každé 4 roky zhruba, jestli jsem to zachytila správně. A potom druhý dotaz. Já vím, že tam jsou nějaké teda mandatorní části a nějaké doporučené oblasti. A vy jste říkala, že v podstatě ty doporučené oblasti jsou takovým jako minimem. Takže jenom se chci ujistit, v podstatě je to tak, že tam, jak jsou ty mandatorní části, tak v těch je v podstatě nějaká genderově segregovaná data, publikovaný plán, potom teda je tam nějaký training a znamená to, že je potřeba ale k ním stejně v podstatě reálně mít pokrytých aspoň těch pár doporučených oblastí, jenom se chci ujistit ohledně tohohle toho. Vlastně na tom začátku, rozumím. Když poprvé to budeme validovat, ten plán. Rozumím. Děkujeme za dotaz. To je super, že se na to ptáte. Co se týče toho cyklu. Ten cyklus samotný není ustanoven
nějak přesně, na kolik let to máte mít. Někomu budou vyhovovat třeba 2 roky a někomu 4 roky. Zároveň právě třeba 5 let už je dost dlouhá doba, co se všechno může v té instituci změnit, i s ohledem třeba na vedení a podobně. A je tedy dobré opravdu to reevaluovat po určitém cyklu a vlastně ten plán si přenastavit. Některé výzvy stále budou trvat a některé se mezi tím vyřešily. A jak to tedy, jak se třeba změnilo za ty 4 roky, po tom, co vy každý rok máte ta školení, otvíráte témata, snažíte se zviditelňovat například svoje vědkyně, tak jestli na základě třeba fokusních skupin zjistíte, že to vnímání se někam posunulo, jestli lidé se cítí vlastně víc vítaní v instituci, jestli jsou víc informovaní a podobně. Takže doporučujeme, a většinou se to tak dělá v tom cyklu 3 až 4 let. Ale samozřejmě může to být i kratší, ale to si zase myslím, že dost je náročný, anebo si můžete dělat nějakou mezievaluaci samozřejmě v mezidobí. Jestli takhle je to v pořádku, ten první dotaz? Ano, děkuji moc. Jo. A co se týče toho druhého dotazu. Správně jste poznamenala, že máme nějaké ty mandatorní části, ty building blocks, to jsou ty minimal requirements, a potom ty recommended areas. A vlastně oni ty oblasti, které budete pokrývat a jsou doporučené k pokrytí, tak ty minimální požadavky se vám vlastně do toho všeho promítají, nebo jak si, jsou to takové jako spojené nádoby. Takže vy stejně nutně musíte alokovat finanční zdroje na všechny ty opatření, na všechny ty části. Stejně tak nelze, aby třeba podpora vedení byla jenom ke slaďování a už nebyla podpora k vedení k opatření směřujících proti genderově podmíněnému násilí a podobně. Takže to jsou spíš ty praktikálie, ty minimal requirements, co lze požadovat, co lze tedy považovat za plán genderové rovnosti, protože bez toho by samozřejmě se nedalo nějakým způsobem systematizovat to, že někdo by to měl veřejně, někdo ne, někdo by to neměl dohledatelné, někdo by to měl jenom v deklaratorní rovině, a ty oblasti změny, to už je ten samotný obsah. Ty mi, jestli já vám mohu, děkuju, tak já bych... Promiňte. Pardon, já jsem chtěla jenom ještě velice krátce doplnit, omlouvám se. A k tomu, a ty má v té prezentaci představila celý ten cyklus, který ten gap musí mít. Takže vlastně i do toho plánu genderové rovnosti je vhodné rovnou zahrnout tu informaci, jak bude probíhat interní monitoring a evaluace toho plánu. To znamená definovat si ty indikátory a nějaké intervaly, kdy je třeba budete sbírat, a přesně to, jak říkáte, po jaké době ta evaluace bude probíhat. To by mělo být součástí už i uvedení v tom projektu, v tom plánu, což je něco, na co instituce velice často zapomínají, nebo je to vlastně něco, co se často odsouvá úplně nakonec, ale komise uvádí, že tady to musí být součástí těch povinných building bloků. A myslím si, že ty projekty a ta zkušenost ze zahraničí ukazuje, že minimum toho cyklu jsou 3 roky a 4 roky jsou také v pořádku. Ten 5letý cyklus by byl už velice, velice dlouhý, může docházet k významným změnám. Takže myslím si, že 3 až 4 roky, přesně jak uvádí kolegyně, je to, k čemu dospěly ty mezinárodní projekty jako dobrou praxi. Já vám velice děkuju. Mně šlo jenom o to, že už existují různé jako debaty, když se něco zveřejní jako mandatorní a něco jako doporučené, jestli by vlastně nešel zveřejnit, jako jestli by komise nepřijala jenom plán, který by měl. Zveřejnili jsme to, podporujeme to, budeme sbírat, nebo sbíráme a školíme bez toho, jako bez té obsahové dimenze. Jestli chápete, co tím myslím, jo? V podstatě ten plán jako udělat jenom takovou prázdnou skořápku, ale to předpokládám, že teda jako si komise povídá. No, vzhledem k tomu, že
komunikace nebo z kontextu té obecné komunikace a rozpravy na evropské úrovni opravdu vyplývá, že ta změna jako má být strukturální a kvalitativní, tak se snaží, tak nemělo by se opravdu jednat o jenom pro forma, ale je to opravdu pro ty samotné instituce, aby skutečně to vzali vážně a skutečně začali to prostředí proměňovat, což jenom na nějaké deklaratorní úrovni prostě nefunguje. Děkuji. Tak. Taky děkujeme. Chtěl by teď v tuto chvíli se ještě někdo na něco zeptat. Samozřejmě ještě na konci vytvoříme prostor pro další dotazy. Popřípadě nás můžete kontaktovat na e-mailu nebo si můžeme psát. A vidím tady kolegyni Magdu Krajevskou. Magdo, povídejte. Dobrý den, já vás všechno zdravím. Filozofický ústav Akademie věd ČR, my se už známe. Já mám takový dotaz v kontextu potřeby alokovat na ten obšírný úkol nějaké finanční a personální zdroje. Jestli už jsou na obzoru například nějaké dotační výzvy, ze kterých by bylo možné ten proces financovat, protože pokud mluvíme o, já nevím, 3 až 5 letech, tak si myslím, že to těm institucím by velmi pomohlo. My v současné době, a tedy z mých informací od kolegyně Hany Tenglerové, která to má na starosti, tak v OP JAK by snad měly tyto zdroje být a je v mezirezortním připomínkovém řízení, takže ještě nemáme finální verzi a je otázka, v jaké finální verzi se tedy OP JAK přijme, ale to je věc, která teďka momentálně se řeší, protože to vypadalo, že ty zdroje tam budou od roku 2023, což vlastně pro české instituce je dost pozdě, pokud se to má plnit a už to máte mít hotové v roce 2022. Takže je to otázka, která se nějakým způsobem adresuje skrze Radu vlády pro výzkum a inovace. A dále doporučujeme sledovat OPZ+, protože tam i dřív byla možnost tedy financovat genderové audity. A takže tyto zdroje snad nějakým způsobem tam budou také, ale nemohu to teďka v tuto chvíli zaručit. Zároveň samotný Horizon ve svém, nebo Evropská komise skrze Fact Sheet uvedla a my teďka čekáme, vlastně koncem května by měl být nějaký nový, aktualizovaný, konkrétnější balíček informací, ale Evropská komise avizovala, že budou také alokovány zdroje pro tvorbu těch plánů. Ale samozřejmě v tuhle chvíli, kdy vy už vlastně jakoby jste měli být v procesu minimálně nějaké analýzy, abyste na příští rok byli ready, tak spíše bych řekla nespoléhat na to a spíše do budoucna potom na ty udržovací nebo nové aktivity. Ale chápu, není to úplně povzbuzující informace momentálně, ale asi sledovat tyhle tři věci, OP JAK, OPZ+, a co přinese konkrétně Horizon. Mm-hmm, děkuju. Tak možná ještě navazující otázka, jestli to chápu správně. Je to tak, že pokud se nebudeme ucházet o nějakou dotaci v rámci Horizon Europe, tak vlastně ten gap v roce 2022 mít nemusíme a prostě potřebujeme ho mít třeba až někdy v budoucnu, v roce 2025, třeba se budeme účastnit takové výzvy? Je to tak po vás momentálně nikdo jiný, než právě Evropská komise skrze Horizon to nechce. Do budoucna, jak už zmiňovala vlastně Marcela, tak po vzoru třeba Etina Swan, tak se skrze ten projekt Kaspr teďka hledá nějaké jednotné hodnotící schéma pro vlastně všechny evropské instituce, tak aby to bylo například i provázané s HR Award a podobně, aby
to tedy bylo nějakým způsobem jednotně ohodnotitelné, tak samozřejmě do budoucna to k tomu směřuje, ale momentálně tedy tu povinnost z jiného důvodu, než to, že se chcete účastnit rámcového programu Horizon Europe, po vás to nevyžaduje, ale je dobré se určitě na to do budoucna připravit. Marcela to doplní. Díky moc. Já bych jenom velice krátce ještě podle posledních informací, co mám z komise, tak v tuto chvíli probíhá jednání ohledně revize HR Award také. Takže i pokud instituce budou chtít nadále aplikovat to HR Award, tak ty podmínky budou přenastaveny tak, aby HR Award splňoval podmínky, které komise nastavila pro ty gapy, což v tuto chvíli tomu tak není. Víme, že HR Award je možné dostat bez toho, že by tam cokoliv k genderu bylo a do budoucna toto nebude možné. Ale nevím přesně, kdy ty nové parametry pro HR Award budou zveřejněny, nicméně práce na tom již započaly. Moc děkuju. Já nevidím, když tak všechny, nebo takže nevím, jestli ještě někdo se hlásí, ale vypadá to zatím, že ne. Já teda vstoupím ještě do hry. Šárka Dvořáková, Mendelova univerzita. Já mám tři dotazy. Jedna teda ta vazba na to HR Award, to už jste mě asi odpověděli s tím, že teda, jaký předpokládáte, že tam bude nějaký časový rámec, jestli se to třeba dotkne teď té tříleté implementační fáze, že do ní vlastně to zasáhne, že by se měla rozšířit tady o ten genderový rozměr. No právě já se omlouvám, ale bohužel komise nemá všechny ty věci ještě úplně důsledně promyšlené a zveřejněné, takže předpokládám, že HR Award se bude upravovat tak, aby to bylo v souladu s těmi pravidly od toho roku 2022, což se bude týkat i těch plánů. To znamená, že instituce, které budou aplikovat teďko v tom nadcházejícím období s tím, že by ten HR Award dostávali v roce 2022, tak už by to mělo být v souladu s těmi gapy. Ale jak jsem říkala, bohužel ty detailní informace ještě nebyly zveřejněny. A pak mám další dotaz. Z těch předchozích zkušeností, jak byste doporučovali sestavit tu pracovní skupinu, která vlastně na té výzkumné organizaci tohle vytváří? Marcelo, chceš nebo mám odpovídat? Nebo... Jasně, dobře. Ta pracovní skupina, na většině institucí z naší zatím zkušenosti v České republice, to dopadá většinou na HR oddělení nebo na manažery a manažerky právě HR Award, tím, že už se aspoň nějakým způsobem zapojovali do určitých aktivit v rámci akčních plánů HR Award, ale ta skupina ideálně je vlastně širší. A můžete si představit nějakou jako core, prostě tu centrální pracovní skupinu, kde tedy by měli být lidé, jak z HR oddělení, tak zástupci a zástupkyně třeba vědecké komunity, nějaká diverzita skrze ta oddělení. Mohl by tam být právě i člověk třeba z akademického senátu, ze studentské komory a podobně. A potom, ale není to samozřejmě podmínkou, spíše přemýšlet prakticky, čí vhledy my potřebujeme a kdo za to tedy bude mít odpovědnost a jestli je to realizovatelné v rámci náplně práce. A potom máme nějakou širší vlastně pracovní skupinu nebo síť, v podstatě takzvaných, my tomu říkáme v té naší příručce, agenti a agentky změny. A to jsou nějaké styčné body skrze třeba výzkumné týmy, skrze vedoucí z výzkumných týmů, nebo skrze osoby, které opravdu té tématice jsou pozitivně nakloněny a budou diseminovat to téma skrze ty jednotlivé části. Takže jestli tohle odpovídá na tu vaši otázku. A ještě mám poslední dotaz, který se týká vlastně tendence dělat ten audit genderový externě.
Jestli s tímhle třeba máte nějakou zkušenost, že zase ta externí firma podle mě potřebuje nějaký ty interní dokumenty a to úplně přesně nevím, jak by se jako třeba provazovalo. Co se týče čistě externího auditu, může být problematický a na to upozorňujeme, protože lidé, kteří nejsou srozuměni s tím, jak instituce funguje, jaké jsou tam i třeba osobní vazby, jaká jsou ta nepsaná pravidla, tak často nevidí a nedokáží tedy vyhodnotit správně z těch dat, jak je to ve skutečnosti, nemají tu znalost té instituce a často s nimi ani nechtějí některé části instituce třeba spolupracovat a sdílet s nimi nějaká data a podobně. Takže ideální je, pokud vám chybí expertíza, kterou vy potřebujete nějakým způsobem tedy outsourcovat zvenčí, tak to opravdu ale propojit s člověkem nebo s týmem lidí, kteří to mají na starosti u vás v instituci a pomůžou jim získat aspoň ten vhled nějakým způsobem pro tu jejich práci, protože bez toho prostě nezískáte nějaká validní data. Takže ta provázanost je určitě moc, moc důležitá. Děkuju. Já bych ještě k tomu doplnila, že na základě těch zkušeností, které máme i tady z českého prostředí, a je skutečně zásadní, aby ten auditní tým měl interní členy nebo členky, kteří budou mít dobré postavení v té instituci. Protože pokud to je tým, který je čistě externí, tak se může stát, že i vedení té instituce není ochotno s těmi závěry toho auditu pracovat a odmítne je, což se může projevovat i velice nepříjemnými situacemi například během prezentace výsledků toho auditu. A pro všechny zúčastněné je skutečně mnohem lepší, když tady k tomu nedochází a právě mít tam osobu, která má kredit v té instituci a která to zaštítí, a tak je skutečně velice důležité. Takže od počátku bych i doporučovala hledat to, co už zmiňovali kolegyně, mít prostě ambasadory toho tématu, a kteří to zaštítí a budou tváří a budou prezentovat třeba ty výsledky, budou vyjednávat ty výsledky s vedením i s dalšími organizačními částmi té instituce. Dobrý den, tady u Krusu a můžu se ještě zeptat, ústav fyziky plazmatu. Slyšíte mě nějak dobře? Slyšíme, jde v pořádku, dobrý den. Já jsem se jenom chtěla zeptat, já bych se hrála taky, abych tady nezvládla. Chtěla jsem se vás zeptat, ano, my jako ústav fyziky plazmatu vlastně nemá vyložený nějaký HR oddělení. Jo, já jsem vlastně pracovník, který dělá jako popularizaci a víceméně nějaký styk veřejný. A vypadá to, že to jakoby padne na mě, to sestavování toho gender plánu. A tak se vás chci zeptat, já jakoby nemám vůbec žádnou zkušenost, jakoby, jak sestavit ten tým, přesně jak se ptala tady přede mnou kolegyně, ale zároveň nějakou koordinaci, jako jak si stanovit indikátor, na co bychom se měli zaměřit. Prostě bych potřeba někoho, kdo mi jakoby dá nějaký návod, jak jakoby postupovat. Jo? My chceme něco jakoby základního, protože víte co, ta fyziky plazmatu, asi si to dovedete představit, že tam jsou vlastně jako, je to hlavně mužská záležitost. Takže teď mi tady nic nemačkej, pardon, já tady mám syna, nezlobte se. Takže je to takový, jakoby, že my tam jakoby nemůžeme nabídnout přímo, že bychom měli nějaký velký zastoupení ze žen, a můžeme moc jakoby slibovat, ale chtěla jsem se vás zeptat, jestli existuje jakoby něco, nějaký návod, jo? Jak bych měla postupovat. Děkuju vám. Určitě, Lucie, děkujeme za dotaz. Vůbec vám vaši pozici nezávidím a přeju pevné nervy. Každopádně opravdu v tomhle tom si myslím, že je pro vás momentálně ideální a kolegyně to posílá teďka do chatu, si fakt projít a není obsáhlá. Celkově to má asi jako, nevím, 90 jako stran, ale není to žádný nahuštěná studie. Tu naši příručku, jak na změnu, která vás opravdu, myslím, že na tyhle dotazy, které jste teďka kladla, vám to velmi
přehledně odpoví. Obsahuje právě třeba otázky, jak formulovat otázky třeba do dotazníku, na co myslet, na co si dát pozor, jak třeba právě může vypadat tabulka s indikátory a co jsou příklady těch indikátorů a podobně. A pokud tohle vám nebude stačit, tak potom opravdu se třeba podívat na ty příklady těch konkrétních plánů, co jsme, co sdílíme v té prezentaci. Já už jsem si nějaký procházela, ale víceméně to byly univerzity, přesně zahraniční, západní, Německo, Švýcarsko, nevím, Itálie. Mm-hmm. Už jsem si něco procházela, ale přišlo mi to jako hrozně složitý, protože my jakoby nemůžeme jakoby nabídnout, my určitě teda jako můžeme nabídnout nějaký jako kvalitní pracovní prostředí pro ženy, ale jakoby nikdy to u nás prostě nebude vyvážený, jo, jestli mě chápete, protože obor fyzika plazmatu, jo, jaderná fyzika, to je víceméně mužská záležitost, jo, a nemůžeme by jakoby vůbec soupeřit s nějakýma humanitníma oborama nebo i s biologií, jo. Myslím, že to jako u nás hodně složité. Já myslím, že to ani po vás jako nutně tady to soutěžení, abyste tam měli 50% žen, on to po vás ani nikdo nechce, protože vy konkrétně ústav nejste tím nejhlavnějším činitelem v celé té struktuře, která je velmi jako nutně provázaná a začíná už vlastně nějakou genderovou socializací ve školce, třeba dejme tomu, jo? Ale právě můžete jako vidět, že pokud tedy se třeba, dám příklad, jo, teďka, když víte, že máte u vás třeba málo žen, můžete už cílit ale na ty třeba studující na vysokých školách, v těch oborech, kterým vy se věnujete, a zeptat se, co by třeba pro ně bylo jako pracovní prostředí, do kterého by chtěli jakoby přijít a jaké jsou ty nástroje k tomu, aby se tam cítili třeba vítané. Třeba, jo? Nebo pokud jako budete mít výběrová řízení, tak si můžete jako jeden z kroků stanovit, budeme k těm výběrovým řízením vést jakoby dokumentaci, kdo se nám tedy hlásil, na základě čeho, jaký tam bylo to zastoupení, na základě čeho jsme třeba zvolili toho konkrétního uchazeče nebo uchazečku, a do těch inzerátů explicitně napsat vítáme v našem týmu jako ženy, takovou tu pozitivní afirmaci, jste tu vítané. A to už udělá jako hodně moc, takže i třeba nějaká jako inkluzivní sebeprezentace ve smyslu, že třeba na stránkách budete jako mít fotky smíšených výzkumných týmů a podobně, jo? Že není nutný jako teda rovnou si stanovit to číslo, ale přemýšlet nad tím a jaký kroky k tomu povedou ke změně vůbec toho prostředí, anebo když už tam ty ženy máme, jak si je tam udržíme, co pokud třeba na ně dopadá, a většinou to tak v České republice je, ta mateřská povinnost, kdo je hlavním pečovatelem nebo pečovatelkou, je ta žena, jak ji můžeme víc vstříc, aby nám třeba v postdocké fázi, kdy koliduje vlastně kariéra a mateřství, jak jim na pomoci třeba, jo? Uh-huh. A no, opravdu tady ty věci máme v té příručce. Takže v prvním kroku by stačilo prostě nějaký prostě jenom lehčí indikátory, když to tak řeknu, nemusíme tam mít nějaký tvrdý číslo. Moc vám děkuju. Směřovat ideálně by to k tomu mělo, ale prostě začínáte někde a není ta změna, prostě to je jako i změna celkového jako kulturního prostředí třeba v zemi. Takže to asi jedna instituce neudělá, ale tím, že je to jako společný cíl pro všechny, tak to nějakým způsobem vůbec otevíráme a měníme. Pavli, ty jsi ještě to chtěla doplnit? Já jsem jenom chtěla říct, z vaší pozice, pokud třeba pracujete v komunikaci vědy nebo v PR nebo v komunikačním oddělení, tak můžete se zamýšlet třeba i nad tím, jak ten obor jako jinak komunikovat, jak o něm jinak mluvit, z hlediska toho, jestli by třeba změnou nějakého narrativu jste nepřilákali víc žen. Často se ukazuje, že třeba v technických oborech pomáhá, když se ta vědní disciplína prezentuje tak, že pomáhá ke zdraví a bezpečí populace, třeba výsledky nějakého výzkumu, a potom zprávě třeba mění počty studujících počty studujících žen na katedře, která se třeba začne výsledky svého výzkumu prezentovat tímhle směrem. To se ukázalo třeba v Americe právě na některých technických univerzitách, kdy
přestali, dejme tomu, do svých výročních zpráv a do různých propagačních materiálů dávat, úplně to zjednoduším, auta, ale začali mířit na to, že pomáhají zdraví komunity například. Tak i tímhle směrem jde zaměřovat ty snahy, pokud ze své pozice právě třeba komunikujete vědu. To jsem jenom chtěla doplnit. Děkuji vám, děkuji. My jsme teď měli naplánovanou pauzu. Nevím, možná ale 5 minutovku by to, aspoň 5 minut do těch půl by to chtělo, myslím. Dobře, tak pojďme se vrátit zpátky v půl a já bych teda převzala už tu genderovou dimenzi potom následně. Jestli souhlasíte, Kláro. Může být. Dobře. Takže v půl na viděnou a naslyšenou.
Tak, vítejte zpátky. Máme půl, tak já se pomalu vrhnu na svoji část, která se jmenuje Genderová dimenze výzkumu, vývoje a inovací. A snad nám zbyde i čas na konci zase na krátkou debatu nebo diskuzi. V posledních desetiletích se tedy ukazuje, že existují nerovnosti související přímo s produkovanými poznatky ve vědě a ve výsledcích výzkumu. Ačkoliv se tedy věda a výzkum můžou zdát objektivními a prospěšnými bez rozdílu pro všechny. Pokud jste na podzim sledovali některou z našich přednášek Komunity pro změnu týkající se například výzkumu COVIDu nebo výzkumu v oblasti neurověd, výzkumu mozku, tak možná víte, že metody výzkumu i samotné vědkyně a samotní vědci často neberou v potaz. Například možné fyzické odlišnosti nebo odlišování ve zkušenostech, perspektivách a potřebách žen a mužů. A obě skupiny tak z výsledků vědy a výzkumu a výstupů často tedy nemývají stejný prospěch. A z toho důvodu vlastně nepřináší ani zvýšení podílu žen ve vědě zásadní změnu, a proto právě Evropská komise nyní v novém programu klade velký důraz na vlastně tu genderovou dimenzi výzkumu nebo genderovou analýzu ve výzkumu. Podle komise ta integrace analýzy pohlaví a genderu do výzkumu přináší hlavně to, že přidává hodnotu z hlediska excelence, určité kreativity a obchodních příležitostí. Vlastně zjednodušeně výsledky jsou potom využitelné pro větší skupinu populace a obyvatel například. Dále ta integrace analýzy pohlaví a genderu pomáhá zpochybňovat genderové normy a stereotypy a přehodnotit určité stávající standardy a referenční modely, protože referenční modely jsou často vytvářeny třeba na mužích pouze. Dále to vede k důkladnému pochopení potřeb, chování, postojů v populaci právě v závislosti například na genderu. Řeší tak různé potřeby občanů Evropské unie, občanů a občanek, a tím zvyšuje společenský význam získaných znalostí, technologií a inovací. A v neposlední řadě tedy přispívá integrace genderové analýzy, přispívá ke vzniku nových objevů a takzvaným genderovým inovacím, o kterých ještě bude řeč. Já bych na začátek ještě vysvětlila krátce, jak vlastně rozlišujeme termíny pohlaví, v angličtině sex, a termín gender, který se v češtině používáme v té anglické verzi, protože to vlastně termín ze sociologie. V případě vyhodnocování relevance perspektivy pohlaví je vlastně třeba se soustředit na skutečnosti, že v řešené problematice nebo ve vývoji určitých produktů mohou sehrávat roli anatomické a fyziologické rozdíly mezi ženami a muži. A k tomu se odvolává vlastně ta biologická kategorie pohlaví. Například je to rozdílná velikost postavy nebo některých jejich tělesných částí, manipulační síla, rozsah pohybu, poloha hlasu, vnímání teploty a podobně. Tohle vše závisí na té biologické kategorii, kterou my nazýváme pohlaví. Zatímco pojem pohlaví teda odkazuje k biologickým odlišnostem žen a mužů, termín gender se vztahuje k sociálně utvářeným rozdílům. To znamená, že je to sociální kategorie vystavěná na těch biologických rozdílech. A ta kategorie gender se mění v průběhu historie a liší se také v různých kulturách. Při zvažování možné role genderu ve vědě a výzkumu je třeba se soustředit na možné odlišnosti v osvojených vzorcích chování, zastávaných životních rolích, ve zkušenostech, v perspektivách a podobně. A jak už Timea zmínila, velký důraz je v poslední době kladen na intersekcionalitu, která, jak je tady na obrázku docela dobře znázorněno, je vlastně průsečíkem a kombinací dalších faktorů. Nejedná se tedy už jenom o nějaké biologické kategorie pohlaví a sociální kategorie genderu, ale vstupují do toho i další, jako je třeba fyzické nebo psychické znevýhodnění, sexualita, sexuální orientace, to, odkud lidé pochází, jaký mají socioekonomický status a podobně. Takže to vše se setkává v jednom bodě, kterým je potom ta třeba konkrétní osoba nebo konkrétní skupina či populace zkoumena. Tady toto se jenom zmiňuji proto, aby jsme lépe porozuměli tomu intersekcionálnímu přístupu.
Jak dimenzi pohlaví a genderu systematicky začlenila do výzkumu? Já si nejsem úplně jistá, kolik z vás je tady z pozice výzkumníka nebo výzkumnice, nicméně v rychlosti to trošku zmíním. Tady v té prezentaci tento obrázek je pod ním odkaz, na který si můžete kliknout a ten vás přenese do příručky Gendered Innovation, kterou vydala vlastně teďka aktualizované druhé vydání, vydala Evropská komise na základě spolupráce se Stanford University, která už dlouhou nebo delší dobu provozuje portál Gendered Innovation, kde ke každé vědní disciplíně máte nějakým způsobem návod, jak zohlednit tu kategorii pohlaví i kategorii genderu a můžete se podívat na různé typy výzkumu, které oni tam předkládají, kdy vlastně dochází k rizikům, pokud nezačleníte, jaké jsou špatné příklady, jaké jsou dobré příklady z praxe. Nicméně jde o to začlenit tu systematicky tu dimenzi pohlaví a genderu již do té přípravné fáze, dejme tomu, zamyslet se vlastně už nad tím, když identifikujeme výzkumný problém, výzkumnou otázku, nad tím předmětem, nad tématem výzkumu. Například mohou do řešeného tématu vstupovat dílčí tělesné odlišnosti žen a mužů nebo jejich rozdílné zkušenosti, potřeby a preference. Je v kontextu řešeného tématu relevantní zvažovat rozdílné výsledky u žen a u mužů? Je možné očekávat rozdílné dopady na muže, ženy nebo další skupiny obyvatel? Existují zde implicitní předpoklady nebo představy o povaze mužů a žen? Promítáme naše vlastní stereotypní představy vyloženě do těch témat, kterým se ve výzkumu zabýváme a podobně. Ve výzkumných cílech a hypotézách opět se můžeme tázat na stejné otázky a v metodologii se potom ptáme, nebo výzkumné designu se ptáme, zda umožní výzkumný design a jeho nástroje výzkumu zachytit případné pohlavní rozdíly nebo genderové rozdíly, nebo naopak potvrdí neexistenci určitých rozdílů. Budou sbíraná souhrnná data o obou pohlavích nebo budou příslušníci obou pohlaví dotazováni zvlášť, rovnoměrně, jak, kdo bude dotazován. Budeme pracovat na té úplně základní bázi, třeba buněčné biologie. Budeme pracovat s tkáněmi obou pohlaví, případně s tkáněmi zvířat obou pohlaví. A při analýze se potom ptáme, jaká data jsou analyzovaná s ohledem na pohlaví nebo gender, jestli je analyzovaná souvislost pohlaví nebo genderu s dalšími proměnnými kategoriemi, které jsem zmínila právě v té intersekcionální perspektivě. A do dimenzi pohlaví a genderu můžeme začlenit vlastně i do komunikace a diseminace výsledků. Jakým jazykem komunikujeme, komu, jakým způsobem, jakými prostředky a podobně. Takže tady na tom obrázku jsem zvolila obrázek Analyzing Sex, ale to samé najdete k Analyzing Gender a ke každé té části identifikaci problémů, vlastně designu, výzkumu, sběru dat i analýze, i té diseminaci jsou tam uvedené v té příručce, kterou jsem zmínila, vlastně konkrétní otázky, na které se můžete ptát. Častými problémy při začleňování, jak už jsem naznačila, je zaprvé tedy užívání stereotypů, stereotypních představ dejme tomu, našich rolích, našich potřebách a našich preferencích. Potom to může být i zacházení s pohlavím a genderem jako pouze binárními kategoriemi, kdy třeba naprosto opomeneme osoby, které se z hlediska pohlaví, například intersexuální osoby, které se do těchto binárních kategorií nevejdou. Potom to může být i nedostatečná reflexe možného vlivu dalších proměnných právě směrem k té intersekcionalitě, kdy určitě nemáme stejné potřeby v mladém věku, ačkoliv jsme ženy, například jako v pozdějším věku a podobně. Nebo problémem může být vlastně i automatické přičítání pozorovaných rozdílů pohlaví, aniž by člověk nějakým způsobem zohlednil ty další kategorie a vlastně kontext toho, kde ta osoba žije a jakým očekáváním se musí třeba podřizovat. Dalším problémem je vlastně přílišný důraz na ty rozdíly a to právě zmiňovala profesorka Gina Rippon, když mluvila o výzkumu mozku, kde
se často prostě vlastně veřejnost zabývá výzkumy, které tyto rozdíly potvrzují, a naprosto jsou opomíjeny výzkumy, které zdůrazňují, že rozdíly tam na té pohlavní bázi vlastně neexistují. A toho výzkumu takového je mnohem víc, ale k veřejnosti se dostane jenom ten, které ty rozdíly potvrzuje. A poslední problém může být přehlížení výsledků, kde teda ty rozdíly nejsou, což souvisí jedno s druhým, jsem právě zmínila. Já bych jenom krátce chtěla ke každé oblasti, kterou se vlastně v horizontu Evropa můžete zabývat, některé problémy nebo právě některé věci, které často nezohledňují gender a které by mohly. Například v informačních komunikačních technologiích a robotice se můžeme zamýšlet nad tím, že ne všichni máme stejný přístup k internetu. Například pokud v České republice lidé žijí na hranici nebo pod hranicí chudoby a nemohou si zajistit stejný přístup k internetu, tak si často můžeme zamýšlet nad tím, že to jsou třeba právě ženy, protože ženy jsou častěji ohroženy chudobou nebo žijou pod hranicí chudoby. Potom jsou tam i etické výzvy vývoje umělé inteligence, protože třeba využíváme různá data pro vývoj té umělé inteligence a ta data můžou být už ze své podstaty genderovaná, například třeba, že nezbíráme data o ženách nebo o dalších skupinách obyvatel a tím pádem ta umělá inteligence je vytvářena na již vlastně stereotypních datech. Může se to týkat i rozpoznávání hlasu obličeje, což je potvrzeno, že například už toto jako vylučuje ženy, některé už vyvinuté technologie vylučují ženy z užívání a týká se to vlastně i kybernásilí, kterému ženy mnohem víc podléhají. V lékařských vědách je to vlastně velmi, velmi velké téma, nejen pohlaví, ale i gender. Některé vlastně nemoci nebo některé symptomy jsou odlišné, jinak se projevují u žen, u mužů, u mladých a starších žen a podobně. Máme rozdílné vnímání bolesti, klinické studie probíhají na různých skupinách, často nevíme, jestli klinická studie vůbec proběhla na ženách. Léčiva potom jsou nevyhovující pro určité skupiny, protože právě na nich neproběhly ty klinické studie a dostupnost těch produktů a služeb třeba v lékařství není úplně stejná. Například z našeho kontextu můžeme poukázat na to, že ženy si třeba často musí hradit sami navíc gynekologické prohlídky, ačkoliv jsou hrazeny z veřejného zdravotnictví a podobně. Ještě chci dodat, že veškeré informace o té genderové dimenzi a o těch možných rizicích a vlastně dobrých a špatných příkladech najdete taky na našich stránkách Gender a věda v sekci Jedna velikost nestačí, kde naše kolegyně vlastně zpracovala právě ke každé té oblasti některé příklady a doporučení. V životním prostředí se můžeme zamýšlet nad tím, že změna klimatu a extrémní sucho neovlivňují například všechny stejně, protože často jsou třeba ženy ze své genderové role, které se starají o zásobování vodou v domácnostech a podobně. Přírodní katastrofy na všechny také nedopadají stejně, ukazuje se, že a to je ve spojení s těmi společenskými normami, že třeba v některých společnostech je jako tabu, aby třeba ženy se učily plavat a potom, pokud přijde nějaká přírodní katastrofa, tak často ženy umírají, protože právě třeba neumí plavat například. A vlastně se ukazuje, že máme i velmi rozdílné přístupy k ochraně přírody a k rezilienci a že ženy mnohem častěji než muži svoje třeba nákupní volby nebo životní styl upravují vlastně tím směrem, aby byly šetrnější k přírodě. V oblasti technologií je určitě zajímavé téma to bezpečnost dopravních prostředků a jiných strojů, protože třeba velmi dlouho se netestovaly, dejme tomu, pásy v autech na ženách nebo těhotných ženách. A tím pádem ta bezpečnost není pro všechny stejná. Využití chytrých telefonů máme velikosti, které nevyhovují ženským rukám, ženským dlaním. Virtuální realita, často vlastně ty přístroje, které k ní používáte, helma, brýle a podobně, nebyly vůbec designovány pro ženy. A v těch oblastech technologií
se ukazuje, že tam je velmi nízká diverzita těch týmů a že je tam právě malé zastoupení žen a právě proto dochází k těmto vlastně nevyhovujícím výsledkům výzkumu a vývoje. Dopravy a urbanismu, tak ukazuje se, že ženy například ve městech využívají veřejnou dopravu úplně jiným způsobem než muži a že ji využívají například více, že existují problémy s bezpečností ve veřejném prostoru, že v některých prostorech se třeba ženy necítí úplně stejně bezpečně jako muži, přístupnost budov, která nezáleží samozřejmě jenom, nebo která není důležitá jenom z pohledu genderu, ale třeba i z pohledu věku a zejména teda nějakého zdravotního znevýhodnění. A opět dostupnost služeb. Pokud se plánují nové městské čtvrti, mělo by se myslet na to, že je třeba mít dostupnost služeb pro matky, seniory, seniorky a podobně. Matky a otce, nechci vylučovat teďka žádnou ze skupin rodičů. Ve společenských a humanitních vědách je vlastně ta genderová dimenze relevantní úplně vždy, protože společenské a humanitní vědy se zabývají vlastně lidmi. A právě zde je kladen úplně ten nejvyšší důraz na intersekcionalitu, na zahrnování dalších perspektiv, než jenom pohlaví a gender. A můžeme to vidět v archeologii, kde třeba často docházelo k výkladu různých nálezů, vlastně naprosto stereotypním způsobem. Našla se třeba kostra ženy a místo toho se mluvilo o tom, že to vlastně nemůže být žena, protože třeba měla válečnou výzbroj u sebe, nebo při sociologii práce jsou například výzkumy, kdy se ukazuje, že ženy potřebují v kanceláři jiné teploty než muži. V lingvistice tam to je velké téma, o kterém jsme s tými už často na našich školeních mluvili, a v ekonomii různé vypočítávání důchodu například ovlivňuje jinak ženy a muže. Tak tohle jsou jenom úplně základní věci a jde nalézt určitě spoustu příkladů v každé vědecké oblasti. Já teďka se rychle podívám, kolik je hodin. Už budu končit. V zemědělství ještě naposled můžeme se zamýšlet nad tím, pro koho byly vlastně vytvářeny zemědělské stroje, mechanické, technologické inovace, často právě bez ohledu na potřeby žen, vlastnictví půdy, ztráta biodiverzity od tradičních druhů plodin ovlivňují mnohem více ženy, ukazuje se zejména v zemích třetího světa, nebo to už se vlastně asi taky nepoužívá tento termín, z globálního jihu například. A i role v zemědělství se vlastně mění a často to není zohledněno ani ve výzkumu. Jak už jsem říkala, doporučujeme vám k tomu web, k tomuto tématu nebo k těmto tématům web Jedna velikost nestačí našeho centra Gender a věda a dále tedy publikaci Gendered Innovation Evropské komise, kde má naleznete ke každé kategorii spoustu zajímavých příkladů zahrnutí i nezahrnutí a stejně tak i na webu Gendered Innovations Stanford University. A já bych vám ještě doporučila knihu Invisible Women, která mluví právě o tom, že nemáme dostatečná ani data týkající se žen v porovnání s muži ve spoustě vědních disciplín i vlastně sociálních oblastí. A na závěr prezentace budete mít dostupné zdroje, ze kterých jsme dneska čerpali, a i příručky a praktické návody, jak se svými plány genderové rovnosti, ale i začleňování genderové dimenze začít. Tuto prezentaci budete mít určitě k dispozici. Technologické centrum vám ji po skončení našeho setkání zašle a máte tam vlastně i kontakty na kolegyně. A já bych tímto přestala tedy sdílet svoji prezentaci a vyhlašuji prostor na dotazy. Je dost možné, že z vaší strany teď tolik dotazů nebude, protože předpokládám, že za stolik výzkumnic a výzkumníků tady dnes není, nicméně se určitě ptejte, nebo můžete i, pokud z vlastní zkušenosti jste se setkali s nějakým nezahrnutím, tak můžete dneska sdílet, pokud chcete.
Jinak kolegyně Klára Černá z Technologického centra píše do chatu, že momentálně je registrovaným lidem už rozeslána prezentace. Dnešní seminář byl nahráván, nahrávka také bude k dispozici a dotazník spokojenosti vás moc prosíme o vyplnění, protože ta zpětná vazba je důležitá, tak abychom mohli uspůsobovat semináře i nadále k vaší spokojenosti, protože přece jenom vy jste ti a ty, kteří a které potom to budou měnit u vás v instituci, tak abyste dostali co nejvíce relevantních informací. Tak děkujeme. Pokud nemáte dotazy k mojí části, ale pořád ještě třeba k části Timeje a Marcely, tak se určitě nebojte ptát, taky je teď prostor. Ještě asi 10 minut. Ale samozřejmě vás nenutíme, jestli už jste hladoví. Hladové. Kláro, jak to vidíte, já teďka asi nevidím žádný zájem o dotazy, kromě toho, jestli budete posílat link na nahraný webinář? Můžeme to poslat teď rovnou do chatu. A ten, až to kolegové z IT tak nějak upraví, ostříhají, myslím si, že do zítřka se na to chystají, tak ten link na vlastně na váš kanál na YouTube bude zase na těch stránkách té akce. Jo, takže tuhle chvíli to jsme to nerozeslali do toho mailu, ještě to tam není, ale když se zpětně pak v příštím týdnu podle mě podíváte na ty stránky dnešního webináře, tak tam najdete ten záznam. Děkujeme. A budu se tady i na YouTube kanále Gender a věda, jak zmínila Klára, takže určitě se můžete zpětně podívat. A já ještě k tomu tématu genderové dimenze doporučím vlastně výukový modul, který je na našich stránkách zase ke stažení, který jsme měli před třemi měsíci, společně s kolegyní Kristýnou Vajtovou, která se právě genderovou dimenzí u nás v centru zabývá. Tak tam máte i jako více příkladů a více podrobností k tomu, jak tu genderovou dimenzi začlenit do výzkumu, pokud byste potřebovali. Děkujeme. A zároveň tam je tedy i webinář k genderovému auditu, webinář k plánům genderové rovnosti nebo prezentace a dalších tématech, jako například ta problematika sexuálního obtěžování v institucích a podobně. Takže se určitě, pokud budete dál pracovat na těch plánech, tak se určitě můžete dívat i zpětně na naše materiály. Ale samozřejmě, jestli tedy dotazy nejsou, tak vás tu nebudeme držet a přejeme dobrou chuť a moc vám děkujeme, že jsme tady mohli s vámi být a budeme se těšit někde příště.